Čau ahoj, já ti vítám u našeho dalšího nového videa. Tentokrát se podíváme na novou Škodu Rapid ve faceliftovém provedení z roku 2017. Velkou novinkou jsou určitě designové prvky a hlavně nový motor 1.0 TSI o výkonu 81 kW. Proti poslednímu videu, které jsme natáčeli, 100% budeme méně povídat a budeme víc ukazovat, víc jezdit a víc zkoušet. Takže zůstaňte naladěni a koukejte s náma. Oproti svému předchůdci si dovolím říct, že vůz dospěl. Tomu pomohl nejen facelift přední části a doplnění prvků výbavy, které doteď známe jen z aut vyšší třídy, jako například bixenonová světla, elegantní chromové doplňky nejen v exteriéru, ale i interiéru, ale především lepší doladění podvozku a celkově lepší odlučnění interiéru. Co ale každého zajímá, je srdce auta a tím je nový motor 1.0 TSI o výkonu 81 kW. Ano, jedná se o tříválcové provedení, nicméně můžeme s jistotou říct, že za celou dobu našeho testování nám výkon rozhodně nechyběl. Naopak nás auto hodně překvapilo spotřebou, která nepřesáhla po dobu testování hranici 5,5 litru. V interiéru Rapid také omládl. Novinkou je větší displej rádia, upravená grafika budíků, nové výdechy topení a obložení přístrojové desky. Naše auto bylo vybaveno příplatkovými sedadly v provedení kůže textil, což opět působí dojmem vyšší třídy. Na zadních sedadlech nalezneme i středovou opěrku s držákem na pití. Kufr nabídne standardně spoustu místa a hodně možností úprav. Za půjčení vozu děkujeme společnosti Auto Červený Mariánské Lázně. Dojeli jsme do cíle. Věříme, že se vám video líbilo, tak s chutí sdílejte, komentujte, odebírejte a těším se na viděnou u dalšího videa.